Už to jede? Už to jede, mluv. Tak ty svině jedna, ty budeš mluvit o nás, že my tady děláme takový věci. Šani odešel z jednoho jediného důvodu. Řekni to, on si našel jinou, tak co vy tady ze mě děláte, že já už nemůžu mít chlapa a mám být do smrti sama? Proč by moje ségra měla trpět za tvýho bratrance, když to byl kriminálník, chcíplotina, jedna rakovina by ho vzala do držky? Ale Edita se do nás chytila. Já vyslovím všechny jména. Edita, Linda, papuška můžou přijet sem a já si to s nima nevyřídím. Že vy si berete do huby moji sestru. Však přijeďte, Arača, přijeďte! Přijeďte, ukážu vám Bengo, jaký já jsem Beng. Řekni, Marcelo, my když se chytíme za hubu, tak uvidíte pecky, jaký budete mít bomby. Máš s váma vytřu celý ten sál. Na zábavy. A ještě ona tady píše, já to tady mám napsané. Ty řekni nahlas, co píšou. Linda píše. Oni se chystají na zábavu, až budou na zábavu, zbijeme je tam všechny. Já se vstavím na zábavu, já přijedu, ale já přijedu s tankem. Vypálím tam bomby takový, že půjdete do piči. Za to, že říkáte, že moje ségra žije s Němcem, tak my přijdeme všichni jak vojáci. Ano, žiju s Němcem, ale je to dobrý chlap. Je to dobrý chlap. Ara, najdu si deše, Ara, pozor, co bude dělat podvody. Šaníček může jít vaší mámě tam. No, Šanička si tam dělejte, co jenom mačkal, každý den mačkal. A já to ukončím jednoduše. Tak, jak když se všichni teďka koukáte, tak se chytněte za ruce a nebudu mluvit prostě. Chytněte se za ruce. A měli byste se pomoct. Chytněte se. Počkej, teď střihnu, takhle. Počkej, pardon. No, chytněte se za ruce a pomodlete se, protože vás čeká smrt. Tohleto... Počkej, ještě jednou. Počkejte, já to nastřihnu takhle. Počkejte, teď. Chytněte se za ruce, pomodlete se, protože vás čeká smrt. My budeme, víš co, my budeme teroristi. My vás pověsíme za ty hlavy. Tak tady si dám jednu bombu pod čuču.